dovolte opět, abych upozornil, že všechno, co vidíte, nejenom tedy sukni nebo jako boty třeba, ale naprosto všechno, kromě triček, které jsou doplněny záměrně pro každou slečnu bílé, tak je od F-Style, tedy náhrdelníky, celý look, tím pádem look od F-Style. Style sklízí bujarý potlesk a naprosto právem. Ať už tedy F-Style, nebo já jsem viděl ten potlesk, že se rozehříval u skupiny.